Dobrý den, moje jméno je Karolína a jsem součástí Google týmu ve společnosti Globema, která je prémiovým partnerem Google. Vítám vás u našeho druhého videa ze série videí o Google Maps Platform. V prvním videu jsme mluvili o změnách v licencování, cenovém modelu a zmínili jsme tři základní produkty. V tomto videu věnujeme náš čas jednomu ze třech základních produktů Google Maps Platform a tím jsou Maps, mapy. Ukážeme vám, které všechny API služby jsou v tomto produktu zahrnuty. Mapy pomáhají lidem po celém světě vizualizovat prostorová data, někdy i z více zdrojů najednou, a získat z nich důležité informace. Nemusíte na první pohled rozumět seznamu adresních bodů, ale zobrazením nad mapou je možné najít určitý vzorec. Podívejme se společně na výzvy, které přináší dnešní svět a jak je řeší Google mapy. Každý den se otevírají a zavírají podniky, otevírají nové silnice, jiné prochází rekonstrukcí a další jsou přejmenovány. Vyrůstají nové budovy a jiné padají k zemi. Náš svět se neustále mění, což znamená, že i Google mapy se musí neustále měnit, aby přesně odrážely svět kolem nás. A tyto změny je potřeba aktualizovat napříč množstvím zařízení, které denně používáme. Proto se každý den Google mapy zpřesňují, a to díky více než 25 milionům aktualizací, což je téměř 300 aktualizací každou sekundu. Tyto aktualizace pocházejí z více než tisícovky autorizovaných zdrojů, včetně veřejných a komerčních mapových podkladů, satelitních, leteckých a Street View snímků, ze zařízení Android s miliony uživatelů po celém světě a také od našich lokálních průvodců. To znamená, že s bohatým a vysoce přesným dynamickým obsahem, polohovými a obrazovými daty, bude uživatelská zkušenost s jistotou ta nejlepší. Abyste uživatelům pomohli lépe najít, co hledají a jejich zkušenost byla co nejlepší, zapojte interakci a vizualizaci. Pouze Google mapy vám umožní přiblížit uživatelům reálný svět pomocí 360-stupňového Street View a satelitních snímků s vysokým rozlišením. 360-stupňové Street View je nyní dostupné v 86 zemích napříč všemi kontinenty a ve 128 zemích světa jsou dostupné panoramatické pohledy do více než 700 tisíc podniků a další se zveřejňují každý měsíc. Styl mapy si můžete libovolně upravovat pomocí vlastních značek, linií, barev, polygonů i obrázků. A uživatelům tak můžete nabídnout možnost vytvářet a sdílet jejich vlastní mapy, stejně tak jako používat zoom, otáčení či naklápění k podrobnějšímu prozkoumání oblasti. Uživatelé si mohou vybrat mezi čtyřmi typy map. Satelitní, hybridní, terénní a mapou klasickou, mezi uživateli tolik oblíbenou. Kromě toho se můžete spolehnout na rychlý a přirozený výkon u vektorových i rastrových map, které se vykreslují vysokou rychlostí na všech zařízeních, což umožňuje reagovat na zpětnou vazbu uživatele i na skriptované události. To vše je možné pomocí mapových API služeb. Dle potřeb zákazníka můžete vytvářet aplikace, které propojují uživatele se skutečným světem. Z Maps JavaScript API můžete na své webové stránky přidat interaktivní dynamickou mapu, přizpůsobit si obsah i vzhled. Jedná se o velmi výkonnou API službu s téměř nekonečnými možnostmi. Rozhraní API v aplikaci Street View vkládá snímky reálného světa s 360-stupňovými panoramaty. Na tomto snímku se můžete podívat na naši centrálu ve Varšavě. I takto můžete ukázat umístění svého podniku potenciálním zákazníkům. Pomocí API služby statické mapy můžete na své stránky přidat jednoduché vnořené obrázky map, a to bez znalosti programování. Z Maps Embed API můžete na webovou stránku přidat interaktivní mapu nebo Street View panorama, a to díky jednoduchému HTTP odkazu. Tak jako na obrázku je vyznačena pražská kancelář Globemy. Dále existuje možnost vkládat mapy přes URL odkaz, což umožní spouštět Google mapy a zahajovat vyhledávání či navigaci v různých platformách. Pro přidání mapy do aplikace Android či iOS existují Maps SDK for Android a Maps SDK for iOS. Během nadcházejících videí popíšeme některé API služby podrobněji. V případě, že už nyní potřebujete vědět, jak se jednotlivé mapové služby liší, na našem blogu najdete krátkého průvodce pro pochopení různých typů Google Map. Do popisu videa vám vložíme odkaz. Více o jednotlivých API službách najdete také v Google dokumentaci. Doufám, že pro vás bylo video ze série Google Maps Platform přínosné a věřím, že jste se dozvěděli zajímavé informace. Těším se, že se uvidíme u dalšího videa, kde blíže představíme další ze skupiny základních produktů, a to Roads, trasy. V případě jakýchkoliv dotazů můžete komentovat video nebo nám poslat vzkaz přes webové stránky či e-mail. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like a nezapomeňte se přihlásit k odběru, ať vám neuniknou další videa.
Děkuji a přeji vám hezký den.